Dobrý den, zdraví vás Chelsea za společnost Sleepers. Vítám vás u naší dnešní analýzy jedné z nejvíce fascinujících firm na světě. Podíváme se na Mastercard. Všichni tu firmu známe. Pravděpodobně ji máte právě teď u sebe v peněžence nebo v mobilu. Ale málo kdo si uvědomuje, jak mocný stroj na peníze to ve skutečnosti je. Mastercard není banka, která vám půjčuje peníze. Mastercard je technologická dálnice, po které peníze proudí od kupujícího k prodávajícímu. Dnes si rozebereme, proč tuhle firmu analytici milují, ale také se podíváme na to, proč nám i u takhle skvělého biznisu může matematika zamotat hlavu. Pojďme na to. Když se podíváme na základní fakta o Mastercardu, skoro se tají dech. Náš nástroj FastGraphs jí dává skóre 97 ze 100. To je v podstatě stav blízký dokonalosti. Za posledních 7 let měla firma jen jeden jediný propad zisků, a to v roce 2020, kdy se svět kvůli pandemii zastavil a lidé prostě přestali cestovat a utrácet v zahraničí. I tak se ale firma neuvěřitelně rychle oklepala. Jejich historický růst za 7 let je 17% ročně. To je u takhle obřího kolosu úžasný výsledek. Co je ale nejvíc zajímavé na dnešní situaci, je valuace. Desetiletý průměr PE je 34, ale dnes se Mastercard obchoduje za 28. To nám říká, že trh je k ní momentálně o dost přísnější než v minulosti. Možná tu máme příležitost, která se neopakuje každý den. V čem tkví ta neuvěřitelná síla Mastercardu? Je to síla duopolu. Společně s Vizou ovládají koleje, po kterých jezdí světové finance. Tenhle příkop kolem jejich biznisu je v podstatě nepřekonatelný. Mastercard totiž nenese žádné úvěrové riziko, to nejsou banky. Mastercard jen poskytuje tu neviditelnou síť a z každého pípnutí kartou si bere svůj kousíček. Každá další transakce v jejich síti je v podstatě čistý zisk. Infrastruktura už stojí, takže náklady na růst jsou minimální. Navíc se jim daří skvěle inovovat v oblastech, o kterých běžný člověk ani neví. Řeší kybernetickou bezpečnost pro banky a budují systémy pro velké firemní platby. Je to business model, který v podstatě nemá slabé místo. Ale abychom nebyli jen v euforii, musíme si říct, co by mohl být problém. Tím největším strašákem je regulace. Vlády po celém světě se snaží omezovat poplatky, které si tyto systémy berou, protože je vnímají jako daň za digitální svět. Dalším rizikem jsou nové technologie. V některých zemích, jako je Brazílie nebo Indie, vznikají státní platební systémy, které Mastercard v podstatě obcházejí. A samozřejmě Mastercard je přímo napojen na to, jak moc lidé utrácejí. Pokud přijde hluboká recese a lidé omezí cestování a luxusní nákupy, na ziscích Mastercardu to uvidíme okamžitě. No a pak je tu stále otázka valuace. I když je PE 28 historicky nízko, pořád kupujeme firmu za skoro 30násobek jejich ročních zisků. Podívejme se na graf historie ocenění. Tady je to krásně vidět. Desetiletý průměr PE 34, pětiletý dokonce 36. Trh byl v minulosti ochotný platit za Mastercard opravdu hodně, protože mu věřil každé slovo o růstu. A teď se podívejte na tu zelenou tečku vpravo. Aktuální PE 28. To je výrazně níž, než kde se akcie pohybovala většinu poslední dekády. Trh jako by se trochu lekl, že ty zlaté časy končí. Pro nás, jako hledače hodnoty, je to ale zajímavý signál. Kupujeme Mastercard s historickou slevou, i když ta sleva stále znamená prémiovou cenu. Pohled do budoucna nám říká, že motor Mastercardu se nezastavuje.
Výhledy na další 3 roky se drží stabilně kolem 15% růstu zisků ročně. To je sice o kousek méně než historických 17%, ale pořád je to skvělá ziskovost, která hravě strčí do kapsy většinu trhu. Všimněte si, že pro letošní rok analytici dokonce odhady mírně zvedli. Firma zkrátka dál doručuje výsledky a ukazuje, že digitální platby jsou budoucnost, která se nedá zastavit. Otázkou pro nás je, kolik jsme za těch 15% budoucího růstu ochotni zaplatit. Pojďme k našemu závěrečnému verdiktu. Tady na levé straně vidíte aktuální cenu $511. Moje přísná defenzivní strategie mi říká, že pro 15% růst ve finančním sektoru je férové PE někde kolem 18. Na základě toho mi vychází bezpečná nákupní cena na $388. Při tomhle konzervativním pohledu nám vychází očekávaný výnos minus 1% ročně. To nám říká, že z čistě matematického hlediska stále kupujeme budoucí zisky poměrně draze a nemáme tam ten polštář pro případ, že by trh chtěl Mastercard trestat nižším oceněním. Ale teď se podívejme na pohled trhu. Pokud se trh vrátí ke svému 5letému průměru PE 36 a firma doručí slibovaný růst, díváme se na roční zhodnocení 27%. Pravda, bude pravděpodobně někde uprostřed. Realisticky můžeme čekat zhodnocení kolem 13% ročně. Můj osobní závěr? Mastercard je v tuto chvíli férově oceněná akcie. Není to žádný super levný nákup, ale ani žádná bublina. Pro dlouhodobého investora, který hledá kvalitu a nevadí mu, že nenakoupí na úplném dně, je Mastercard skvělá volba. Já osobně bych si ale pro klidnější spaní počkal na o něco větší bezpečnostní polštář, abych se dostal k tomu 15% výnosu s jistotou. Děkuji vám za pozornost u dnešního rozboru Mastercardu. Pokud se vám tenhle styl analýzy líbí, kde jedeme pod povrch čísel, podpořte nás prosím lajkem a přihlaste se k odběru našeho kanálu Sleepers. Nezapomeňte, že v popisu pod videem najdete odkaz do naší Discord komunity, kde tyhle akcie probíráme s ostatními investory v reálném čase. Mějte se fajn a uvidíme se u další analýzy. Ahoj! A na závěr upozornění, obsah tohoto videa slouží výhradně pro informační a vzdělávací účely. Nejedná se o investiční doporučení. Investování na kapitálových trzích zahrnuje riziko ztráty kapitálu.